Nazdar superkáři, připravit se dobře na sezonu, to neznamená mít jen v pořádku auto a dobře natankovanou nádrž. To znamená také myslet na vás a nachystat se. Takže můžete vidět, co jsem vlastně zase připravil, nakoupil, co tady mám. Paráda. Já vás takhle vítám a říkám, o tu radost se podělím s vámi. Víte, že jsme vlastně byli malovánky na lejru. A všechny, co jsem nechal vytisknout, se prodali, tak jsem objednal novou zakázku. Mám tady skoro 40 kg omalovánek, velký počet. Naštěstí jsem tak nějak si dával peníze všechny bokem z výtisku, takže tím pádem teď, co se mě sešly peníze, tak je utáčím dál. Není to o tom, že bych na tom zbohatnul, to vůbec ne. Ale chci mít něco pro vás, pro radost, že hodně omalovánek se daroval jako dárky, jako překvápča, do tombol, na dětský dny a ještě jsem si připlatil, protože mě bylo často líto, že dětský fandové by rádi něco měli, když za mnou přišli do kabinky. Já jsem pro ně nic neměl, tady mám 1500 pohledů udělaných pro vás, pro fandy, pro děti, kdo za mnou přijdou do kabinky. Mám v plánu i něco víc než dětský dny a tam vím, že to bude jenom o tom prostě, vám rozrazovat nebudu, ale tam prostě to bude o tom jenom dát dárek. Takže jsem se na to vybavil, že budou krásné pohledy. Když se podíváme, tak před rokem jsem měl tyhle pohledy, ty vy znáte, a ten rok mám tady ty nový, takže jsem si dal víc záležet, co tady obrázek ze zadu i ze předu. No, auto neprodělalo moc změn a tady mám jenom odkaz na YouTube. Na starých pohledech bylo i telefonní číslo, ale teď jsem dal tu YouTube, tam je vlastně o mě víc jak na telefonním čísle. Takže tohle se událo, z toho mám jako vždy zase radost a máme se na co těšit příští rok. To je jedna věc, tak to musím někam uložit. A pak vám ukážu ještě druhou věc. Když už jsem byl v těch přístrojovkách, tak všichni už to poznají, jaká to je přístrojovka, je to Matýsek, Škoda 706. A tak, protože tam ta přístrojovka S5ácká se mně moc líbí, tak jsem si dal tu práci, sehnal jsem si plech a ustrojil jsem si ještě jednu přístrojovku, Matesáckou. Zadařila se. Vím, že tam mám hodně věcí, co nejsou originál. Protože přístrojovka byla jako vždy poškozená. Tady mají být kontrolky, tady bylo rozpáraný, taky to zavařený. Tady byla obří díra, taky nevím proč. Takže tady má být zásuvka na 12 V. A tady má být jiná pojistkovka. Mám to sestavený z dílů, co jsem doma sehnal, takže třeba tady mám tachograf, tachometr, má tady být tachograf, tady měl být dvakrát tlakoměr, on tady místo toho ampermetr, jo, je to prostě postavený, co mě doma zbylo, i velký kontrolky tady mám, ty by vlastně tady být neměly, nebo tady být ty malinkatý, ale co mám originál, tady mám tady ty všechny symboly, ty jsou originál, takže ty se mi zavedly, no a když si ještě můžeme projít takhle pěkně zblízka, no, ano, odhra. Takže takhle se mě daří tepe vystavit, taky do ložnice nad postel, jak už to mám u ostatního. Takže jen z takového rychlého skoku z tohle týdne, protože když to pak uložím už, tak už vám to neukážu, jak to mám krásně pohromadě všecko. Tak vám přeju krásný zbytek víkendu. Trošku vám venku nasněžilo, ale je to jen poprašek, takže Praga, vzdar, mějte se jedině super kobě.